Takže vítám vás u dalšího a dnešního videjka. A dnešní videjko je trochu pečlivější. A je to vzácný LPS na výměnu speciál za 55 odběratelů. Takže tak, je to strašně moc skvělý. Že prostě 55 odběratelů, chápete to? Tuto dogu, ještě jsem vám chtěla říct, že mám tuto novou dogu. Jmenuje se Candy. Candy, ne Pinky, ale Candy, že jo, to slyšíte. A protože mně se Candy líbí víc než Pinky a nechci se vykopírovat, tak jsem jí dala jméno Candy, protože se mi to strašně k ní hodí, to je to dobře. Mám jí asi 2 měsíce už, co jsem nevydávala žádné videjko, takže jste ji v žádném videjku neviděli. A chci se vám teda omluvit. Napsala jsem to pod video LPS na výměnu 4. Je to z toho důvodu, protože prostě škola, jo, a tak dále. Jo, prostě učení a prostě takovýhle věci, takže jsem prostě nemohla vydat žádný videjko, protože jsem se musela učit a tak dále. No, takže tato nová doga mám. Tuto teda novou dogu, má tadyhle kamínky, nejsou nalepovací, jsou přilepený. Má teda LPS, má dírku, vidíte, že už ji mám dost dlouho. Ty 2 měsíce má ty nožičky úplně hrozně odřený a má dírku. A to jsem udělala já, protože já si s ní dost hraju, stejně tady jako s touto dogou. Taky jsem jí dala kamínky. Tato doga se teda jmenuje Esmeralda. V minulých videích jste viděli LPS vzácný LPS unboxing, tak jste slyšeli, že se jmenuje Jessica, ale teď se jmenuje Esmeralda, protože jsem nechtěla po někom kopírovat a je to hezčí jméno, protože Jessica se k ní moc nehodí a já opravdu nechci nikoho kopírovat, tak jsem jí dala jméno Esmeralda. Myslím, že se to k ní strašně moc hodí, tuto dogu mám strašně ráda, tu už jste ve videu viděli. Tak. A prostě jmenuje se Esmeralda. Takže toto je Esmeralda a toto je Candy. Takže tyto 2 dogy. Tato byla moje první a to je Esmeralda. Takže tato je Candy a toto je Esmeralda. Jo, prostě Esmeralda se k ní i hodí líp a prostě spoustu lidí pojmenovává tuto dogu Jessiku, tak si mi prostě dala jméno Esmeralda. Takže tak. No a já to nebudu dál obkecávat a teda jdeme na to. Tyto dogy nevyměňuju, hlavně tuto, protože o tu si budete psát. Nevyměním Jessiku nikdy. Protože já dogy nevyměňuju. Pouze dogy. Dogy nevyměňuju. Takže tak. Takže domluvili bychom se přes Instagram, přes WhatsApp, Viber, e-mail. Jo, takže kdybyste měli tyto, tak to budete mít v popisku. Ale spíš tam bude Instagram a e-mail, ale dám tam možná WhatsApp anebo Viber, asi Viber spíš. No a jdeme teda na to, opravdu tuto dogu nevyměňuju, ani tady Esmeraldu, takže tak a jdeme na to. Jsou to teda vzácní, takže opravdu je vyměním za něco vzácnějšího a jdeme na to. Takže jako první budou tak středně vzácní a to je teda tento krásný pavouček, jenom si trochu nahnu mobil, aby bylo vidět trochu víc ten pavouček. Trochu to zaostřím, ale ono to nechce. Vždycky to dám takhle blíž toho LPS a ono to líp zaostřuje mi přijde. Zaostři se. No to nechci zaostřovat. No dobrý. No tak ne moc dobrý. Tak. Takže tento pavouček má teda LPS dírku a teda myla jsem ho, takže celkem dost čistý.
Akorát vidíte tady to, protože já použila tu druhou hrubší stranu houbičky a jsem to chtěla vyčistit a ono se to tadyhle takhle trochu to. Je to teda středně vzácný LPS, no moc nevzácný, ale přiřazuju sem. To bych teda vyměnila za jiného pavoučka. Jako další je tu tento pavouček, toho fakt jenom možná. A toho bych vyměnila za také jiného pavoučka, ale nějakého vzácnějšího. Takže má LPS dírku a toho opravdu jenom možná a je celkem dost čistý, protože jsem ho taky myla, ale ten je bez poškození. Má jenom rezavý krček. Samozřejmě, když je umyjete, tak ten krček z toho rezne. A tady ten má trochu dírku v krčku, tady vidíte, ale normálně se hejbe, akorát to trochu vrže. Takže tento hezký pavouček a tento hezký pavouček. Takže jednoho pavoučka za jiného pavoučka a tohodle opravdu jenom možná. Takže tohodle za jiného pavoučka a tohodle taky za jiného pavoučka. Jako další vzácný to už je. Vzácný LPS je teda toto Fredka. Je moc vzácná, mám ji moc ráda. A trochu líp to musím zaostřit, protože to zase nejde zaostřit. Že jo, to je. No dobrý. Takže toto Fredka má teda rezavý krček. Má LPS, má dírku a mám ji moc ráda a jmenuje se Melisa. Tento pavouček se jmenuje Čokoládka a toto jmenuje se Snickerska. Oboje má hrozně hezkou barvu, nebo jakoby, prostě úplně je hrozně čistá, no, takže. A tu bych teda vyměnila za Destiny Cat. Kromě té žlutý takový, je úplně celá žlutá. U LPS Nally, myslím, má, a jmenuje se, myslím, u ní Claire. Tak tu mám, takže za jinou Destiny Cat, jo. Toto. A ještě budu mít dogu pohlednicovou, bude to kluk a bude se jmenovat Jake. A potom ještě budu mít dogu vanilku a to bude se jmenovat Lisa. Takže budu mít 4 dogy, takže úplně skvělý. No, takže tak. Jako další tu mám teda tohodle mrože, je z limitky, má LPS, má dírku a toho bych vyměnila za něco taky vzácnějšího, takže třeba za také Destiny Cat, protože je moc hezký, mám ho strašně moc ráda, má trochu tečky a tak dále, ale je moc hezký. Tak, jako další vyměním možná, fakt jenom možná, opravdu jenom možná, fakt možná. Nebo ne, já tuto zebru nevyměňuju ji, jo. Tady tu zebru nevyměňuju, prosím, nepište si. Prosím, nepište si o tu zebru, protože tu nevyměňuju. Myslela jsem si, že ji vyměním, ale opravdu ji nevyměním, jo. Takže tuto zebru tu nevyměňuju. Opravdu ne, nepište si o ní, já vám buď nic nenapíšu, nebo vám napíšu, že ne. No, ale spíš vám nic nenapíšu, jo, tuto zebru opravdu nevyměňuju. Tak jako další vyměňuju tuto srnku, má tadyhle takhle kamínky, oni jsou normálně zelený, ale na světle jsou takový svítivě žlutý, nebo svítivě zelený takový. No, takže normálně jsou zelený, ale oni jak jsou v tom videu. No. Má to odřený, tadyhle odřený je prostě dost špinavý. A tak. Tadyhle měla takovou čáru, jsem to odlakovala a jmenuje se Kerry. Má LPS dírku a tu bych vyměnila za nějakou Destiny Cat taky. Takže opravdu tuto zebru nevyměňuju, opravdu si o ní prosím nepište. Stejně jako o tyto dogy, protože já dogy nevyměňuju. Takže o tyto dogy si nepište ani o tuto zebru. Takže opravdu si o tyto dogy nepište. Tak.
Takže jako další je tu tenhle koník. Má LPS dírku, jmenuje se Scarlett a toho bych vyměnila za nějakou Fredku, kromě týdla, protože to už samozřejmě mám, ale vyměňuji ji. Takže tak. A jako další je tu tato čivavka. To je asi úplně hrozně moc nejhezčí pečopák. To je úplně nejhezčí. Samozřejmě i ty dogy jsou hezký, ale ty fakt nevyměňuju. Prostě dogy nevyměňuju, jo. To je jediný, co nevyměňuju, jo. Dogy opravdu nevyměňuju. Takže tak, nemá LPS, má magnetek, je bez poškození a jmenuje se Leila nebo Laila, jo. Říkejte si tomu, jak chcete, ale spíš Leila nebo, no spíš Laila. Je hrozně moc hezká, vyměním ji taky za Destiny Cat, takže tak. Takže já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud jo, dejte like, odběr a nepište si o tyto dogy. No takže já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud jo, dejte like, odběr nebo nějaký pěkný komentář, mějte se krásně a ahoj!